Ahoj, děti! Podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. První příklad Matýsek vypočítal tak, jak mohl postupovat. No, mohl se nejdříve podívat tady na znázornění pomocí krychliček a jasně vidí, že. Krychliček nad číslem 68 je daleko více, takže napsal: 38 je menší než 68. Ale kdyby ty krychličky neviděl, takže ty krychličky jsou jasné, tak jak by postupoval? No, ano, už to slyším. Nejdříve by porovnal desítky. Tady jsou 3, tady jich je 6. A když už nám rozhodnou desítky, jednotky už nás nezajímají. Tři desítky je méně než šest desítek, proto číslo 38 je menší než číslo 68. Podíváme se dál. Tady 68 porovnáme s 86. Ta čísla vypadají podobně, když se podíváme na znázornění, tak na první pohled vidím, že bude 86 větší. Ale zase, kdyby tady to znázornění nebylo. Tady jsme začali desítkami. Tak se tady podíváme. Tady je 6 desítek, tady je 8 desítek a já si myslím, že je rozhodnuto. 6 je méně než 8, proto 68 je menší než 86. Pozor, nenechejte se plést jednotkami, tady je více jednotek, tady je méně, rozhodují nejdříve desítky. Zkusíme si to ještě na tom posledním. 98, 68. Tato čísla porovnáváme. Vidím, že 98 bude asi větší. Proč? Protože 9 desítek je více než 6 desítek. Proto 98 je větší než 68. Osmičky by nám vůbec nepomohly. Takže když porovnáváme, začínáme vždy od čeho? Od desítek.